Remiotom. To nemá smysl prořezávat ty gumy na takový počasí. Už je prořezali. Už do toho mrdají. Teďka mi psal, jak mu psát nebudu, vole. Tomáš to říkal, víš? Jasně. Je to? Jasně, pozdravím. Jedem. Však jeď? Jo, já zavírám to okno. Aha, jo, to bylo na něho? Jedem? Ne, vůbec někdo to byl, vole, nemám rád, když se mnou někdo vybavuje. Že je piča? Kurva. Hlavně, že je stavovačka, kurva. Máme dost ropy? Dobré. Pozor, nejde, já si odebru. Dík, vůbec vás neslyším, ty pičo. Tak na mě mluvte všichni, hlavně na mě všichni mluvte. Si zapnute. Jo. Však chcípnu tady, však klidně, jo. Neoslňuje tě to ta piča? Co? Neoslňuje tě ta pizda? Ne. Ty mě neslyšíš? Slyším, nevnímám tě. Jo, dobře. Čak, já tu nemusím být ani. Dobrý je to, kámo. Dobrý. Toto nekomfortní zóna pro mě, jo. Buď v chillu, vole. Ty jsi mě předtím zatáhl. Hej, kamo, ne. Hej, fakt, já jsem jenom zkoušel, vole. Jakože ale mě to rozhodilo, když to bylo na tom bordelu, vole. Protože sklepl po brzdě. A tak proč mi klepeš do ručky, vole? Ale já jsem neklepl do ručky, ty sklepal nožně po brzdě, ne? Do piče. Hej, Vlady. Jo. Uvidíme. Dobrý, v pohodě. Teď to se mi bude klozrak piču, že? To je úplně jedno, vole. O krabičku cigaret. Že jsem do ní nekop. Že jsi mi šáhl na ručku? Jo. Jo, o to dobrá. Se mi vsadím, vole. Dobrá, Vlady, ks. 38, 37. Piče, no nesvítí jedno světlo. Jak to neřeš, vole. Dobře, zapnu si, ale že? On ceguje. Jo, nebude to moc žrat výkona? Nevím, to je úplně v prdeli, vole, bylo teďka ve 140 momentálně, možná 130 tam. Ty budíky lišou, to je furt jo, tam a tam. Jo, však já seru, však já jenom to nešel nastartovat, že, vole. A otočil klíček pořádně. Ty jsi fakt kokor. 15. Už to nerypej. Nemrdám, přelepíme to izolepem. Musím se nějak rozjet v klidu tady, vole. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Možem? 100 horizont nehrab, pičo. 100 horizont pravá 2. Horizont pravá 2. Držu 200 most. Brzda levá 3. Fleky pruser. Dobrý? Ještě levá 3. Můžeš levá 3 dlouhá utáhne. Tady utáhne. Dobrý je to a ona utáhne kosem. Jo, utáhne. Pěkně podržel se, pravá 1, 100, brzda pravá 2, hned pravá 2. Tady to bude klouzat, Valix. To klouzí. Jo. Tady je zase hrubý asfalt, víš, pravá 2, hned pravá 2 dlouhá. Fleky, prouser, no. Vidím. Dobrý, grip, zkuzuju. Držím. Brnkaj, pravá 2, 30, levá 6 za balík, brzda levá 6 za balík. Tak. 100 horizont levá 2, no, promiň, 100 horizont zleva, pravá 3 nekat. Pravá 3 nekad, jo? Dobrý, levá 2 drž. 100. Levá 3. Probrzdi. Probrzdi, pizdu. Moc, probrzdi, pičo. 200. Levá 1. 150, držu. Levá 3 most. Brzda pravá 3. Dobrý grip. Probrzdi. Krása. 50, levá 4, pravá, levá 4, 50, pravá 2, hned levá 6, probrzdi, kurvu, dobrý, a pičo, dobrý, kurv, grip, pěkně, pičo, dobrý, dobře, dobrý, nevadí, levá 6, zachránil, pravá 1 do pravý 6, pravá 6, fleky, pruser, dobrý, levá 4 do pravý 2, držu, pravá 2, 50, brzda levá 5. Tady brzdím, vole, tomu nevěřím. Jo, jasně, však v klidu, grip. Na piču, dobrý, pěkně. Pičo, to si frajer, 80, pravá 1, do levý 2 dlouhé. Ta pičo, nevím na koncu, dobrý, drž, grip. 50, pravá 3 dlouhá. Co tady je, pičo? Pravá 3
dlouhá, pozor, odbočit, pičo, pozor, teď, jo, pěkně, nevadí, trošku dřív, pravá šestka, pičo. Já jsem musel, vole. Dobrý, v klidu, dělej si to, vole. Chceš, pičo, to je tvůj prostor, 400 odpotění za kuř, vole. Levá jedna, zvala už dobře, levá jedna brzda, pozor, retarder zleva, vole, retarder zleva. A to asi bude, to je, pičo, to je těžko říct, vole. Kurva, vidíš ty flíčky, pičo, vidím, to je průser, to jsou mrtky, vole. 200 levá 3. 200 levá 3. 200 levá 3, levá 3, jo, nevím ani piču, vole. Nevíme, kámo, co to je? 50, máš zaplý všechny světla, levá 1, 50, 50, pozor, pravá 2, pravá 2. Pičo, já ty nerektuji. Dobrý, pravá 2, pravá 2, a levá 3, levá 3, kat, ale ne, nekatuju, dobrý. Pozor, kluže. 50, pravá 2, dlouhá. Tady držet, do levý 2. Veru. Levý 2, pozor, dobrý. 50, brzda, levá 6 za balík. Je to lepší, když jsem to vypl, že? Nevím, vole, nevnímám. Dobrý, pozor, kluže, kluže, ano, dobrý. Levá 6 za balík, 200, horizont, pravá 3, tady to zkus držet, ti urvu hlavu, vole. Horizont. Horizont, pravá 3, toto je piča. Dobrý. Opruduj si to pěkně, levá 2, 50 levá 2, drž, piču, ne, nevím, vole, levá 3, pičo, 150, brzda retarder zleva, ono to vykope, drží, piča. Co to je, piče? Nevím, 50, pravá 4, dopravé 3, grip, zkuzu, a pěkně, dopravý 3, a hned levá 4, No a tady flíčky bez tak nějak. Mega. Kurevský, tady taky flíčky, víš? To je pičí, vole. Pravě 3, do pravé 3 a do levé 3 k Petlachovi na zahrádku, jo, vole. Jo, potel, pravá 3 do levé, čeho? 3. Dobrý. A teď máš hužom, pičo. Držím to. Levá 1 držu, pravá 1 do levý 1 a pak máš 50 horizont, 50 brzda retarder, jo? Už bych jakože to nevím, víš jak, vole, 50. 50, pičo, to je stovka, vole. To nevadí. 100. Pravá 2, 80. Pravá, jo. Pravá 2, to je tamta. 80. O, možná, jo, 80, promiň, ztratil jsem se jak piča, jo. Jo, pravá. Tady retarder někde. Jo, pravá, 50, levá, kurva, počkej, kruju, jo, mám ho. Levá 2, pičo. Co to bylo, pičo? Nevím, vole. Alternator, terminator, jsi prdeli, jdu na oči, ty pičo. Já vím, levá 3, to je ta 3, 4, pičo. Jo, levá 2-3, dopravý 200, horizont 80, brzda pravá 5. Kdy mám brzdit, asi teď už? Nevím, ještě. To klouže, víš, já, dobrý, já nevím, vole. Pravá 5, dobrý, a ne, rukav ne, a pěkně grip, v klidu. 150, horizont full, 150. A brzda levá 3, nekat. Brzda levá 3 nekat, je to hrubý, víš, tady to drží, pičo. Já vím, ale zas pravá 3 nekat, mostek, pozor. Držím. 50, levá 1, držíš 100. 50, levá 1. 1, držíš 100. Držím. Pravá 2 dlouhá, váže 3, utáhne asi do trojky. To byla ta kunda, ale. A moc utáhne, pozor, já na konci. Já vím. A to je ta pizda. Držu, piču. Držím, však cítíš, ne, kurva, jako nejede. 50, levá 1. Drž, 80 a levá 2 dlouhá, most, cíl. Lepni po té brzdě, držu, piču. Držím. Dobrý. Pěkně pízdo, dobrej seš, kundo. Tak jsme to, pičo, zvlákli, to piču. Já jsem hotový. Jdem domů, už končí, pičo. Došla voda. Jo. Ale chladilo to, nešlo to víc. Šlo to furt jsem na 120. Jo? A auto nemá, že dívej. Musím tomu držet trochu. Jo, no, ty pičo, ale to je na pízdu. No,